Kdo se nožema zabývá, tak ví, že trh s motýlama je velice slabý. V podstatě těch opravdu kvalitních motýlů na trhu příliš mnoho není. A Microtech je jednou z mála firem, který ještě něco takového dělají. A to v té své výborné kvalitě, čemuž odpovídá i cena. Nicméně je to atraktivní motýl zajímavého nevšedního tvaru, v tomto případě i nevšedních barev. Dělá se v neuvěřitelném množství variací barev a materiálů. Moje testování nestojí za nic. Taky tvaru čepelí. Tohle je takový trošku tamto recarvet. Jinak se dělá i bez toho tamto zoubku. Trošku mě připomíná balisong od firmy Bradley, který už se bohužel nedělá. Mayhem. Ten měl ještě tady ten hrot. I když to se dá taky použít, takže i v pasivním módu je to slušný kubotan. I k tomu tenhle ten pytlíček s parádní vychytávkou, protože v tom pytlíčku je takhle přišitej hadřík na leštění, přišitej, přicvaknutý nějakým patentem. Takže si můžete nůž poleštit a vrátit ho do pytlíčku. I tyhle ty blbosti prodávají. To rozhodně lepší než igelitový sáček nebo jenom krabička.